Vážení a milí hráči deskových her, pojďme si spolu zrecenzovat třetí edici hry Arkham Horror, kterou vydalo Fantasy Flight Games a do češtiny nám ji přeložil Blackfire. Arkham Horror je určený pro jednoho až šest hráčů, kteří by si na jednu partii měli vyhradit plus minus dvě, dvě a půl, skoro až tři hodinky. A Arkham Horror patří do neustále rostoucí rodiny her, které jsou založené na díle Howarda Philipsa Lovecrafta. A žándrové jsou to většinou emeritrešové deskové hry, které kladou velký důraz na sepětí příběhu s velmi dramatickým a akčním zážitkem. A je až neuvěřitelné, jak ustavičným způsobem dokáže FFG ždímat mýtu z Cthulhu a dalších prastarých, které vymyslel Howard Lovecraft a že každá nová hra je vždycky o trošku jiná než ta předchozí. A právě třetí edice Arkham Hororu je toho zářným příkladem. Na úvod této recenze si pojďme rovnou odpovědět na základní otázku. Mám doma Arkham Horror druhou edici? Má smysl si koupit Arkham Horror třetí edici? Má. Je fascinující, jak dvě hry na stejném základu, které se odehrávají na stejném de facto městě, se stejnými hrdiny, proti skoro stejným prastarým, tak dokáže ta hra vypadat nově, jinak a originálně. A to tak, že Arkham Horror 2. edice je úplně de facto jiná hra než Arkham Horror 3. edice, což je naprosto fascinující. Byť tam najdete styčných bodů, Obrovské množství. Ono to de facto, ten, ty ilustrace, ty názvy, různé schopnosti, ono to všechno přešlo z druhé edice do třetí. Ale ten herní zážitek je úplně v jiných rovinách než u té druhé edice. První změna je vidět naprosto jasně. Modulární herní plán. A je to fajn. Modulární herní plán funguje. Vy si za A postavíte ten herní plán, za B po něm běháte a už to není ta klasická obrovská deska, která se objeví na stole. Na druhou stranu, když se podíváte na ten počet herních komponentů, tak ten také zůstal zachován, takže jestli vám na stole bude jednolitá herní deska nebo sice menší modulární herní plán, tak to stále zabere minimálně jeden kuchyňský stůl. Co je však tady dominantní pro Argam 3. edici, je obrovské sepětí příběhu s hrou. Když si totiž vyberete jednoho ze, svého, jednoho ze svých protivníků, tak ti protivníci vám de facto určí podobu celé vaší hry. Protože vy tady de facto máte jakýsi základ úvodní příběhové navnazení a pár informací, ale když tu kartu otočíte, tak de facto z té karty vy vyčtete, jak bude vypadat vaše herní plocha, co se na ní na začátku objeví a dokonce, jaké nestvůry budete potkávat, jaké špatné věci se vám budou stávat. A na začátku de facto vy nebudete skoro vůbec vědět, jak tu hru vyhrát a nebo prohrát. Což může vypadat jako chyba hry, ale opak je pravdou, protože to je to hlavní, co vy tady de facto dostanete novinku a co je v té třetí edici nové. A to je v podstatě takzvaný kodex, který vám de facto řekne, co máte dělat a co se naopak stane, když to dělat nebudete. V téhle z té hře nejste vyšetřovatel v tom smyslu, že by vám vláda nebo nějaká jiná autorita řekla, tak a běž to vyšetřit, tam se děje něco špatného. Ale vy jste člověk nějaký senzitivní, který něco cítí, něco viděl, něco zažil a začíná potom pátrat a jako jeden z mála věří, že se skutečně ten prastarý probouzí nebo vynořuje z hlubin, nebo přichází ze smíru a podobně. A snaží se tomu zabránit. A na tom je, že de facto ta hra pracuje především tady s těmi, s těmi žetony zkázy, které se objevují na herním plánu v opravdu jak houby po dešti. A je to sice velmi abstraktní žeton, ale pro hru vysoce důležitý, protože pokud jich tam bude hodně, tak se stane něco špatného. Vy naopak, pokud budete sbírat stopy, což jsou nějaká, nějaké známky projevu toho prastarého, tak se naopak bude ta hra odvíjet tím dobrým stylem. A vždycky v tom kodexu budete mít napsáno, co se se stane, když ta hra jde z kopce, anebo když se vám naopak daří. A vy postupně odhalujete a rozvíjíte ten samotný příběh. A de facto vy tu hru hrajete a ona roste s vámi, což je naprosto parádní, protože když to pokazíte poprvé, nic se ještě nestane, neprohráváte, ale ta hra se vám trošku stíží, naopak, když se dostanete do něčeho pozitivního, tak stále de facto ta hra není vyhraná, protože kdykoliv se může něco pokazit a ta hra má velmi, nech to řeknu blbě, ale ta hra proti vám umí hrát velmi tvrdě a velmi solidně. Takže nikdy to nebude, že byste to měli vítězství zadarmo. Když už tady mluvím o tom sepětí hry s příběhem, tak na druhou stranu nečekejte, že to bude něco tak intenzivního, jako třeba v panství hrůzy. Na to si designéři od FFG dávali sakra pozor, aby to bylo v rovině Emery Trashové hry, kdy vy skutečně lítáte se svými postavičkami na herním plánu, v jedné ruce máte kulomet, v druhé máte vyvolané nějaké kouzlo a likvidujete příšery, snažíte se dělat různá střetnutí a snažíte se shánět stopy a z těch stop ty stopy pak proměňovat na něco pozitivního, něco odhalovat a posouvat příběh. Tady skutečně neřešíte nějaké dialogy, neprohledáváte důkladně každý dům a nedáváte si dohromady nějakou záhadu, co by se mohlo stát, nebo nějaké tajemství, nebo nepátráte po zmizelém člověku a zjišťujete, aha, on měl asi něco dočinění s nějakým kultem, glo, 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 už to začíná z podzemí téct voda. Tahle hra je skutečně v rovině postav karty na stůl, tahej karty, čtě, ale hlavně házej kostkama, běhej po mapě a takticky se domluvej na rovině, já půjdu doleva, ty půjdeš doprava a pak vám to stejně pokazej kostky, protože tahle hra je opět rozhodovaná hodem kostek, klasicky šestistěných na pět šest je to úspěch, na 4 aniž neúspěch. A vle na druhou stranu a je to zábava. Je to furt zábavná hra, která vám dodává dostatek příběhového pozadí pro to, abyste si nepřipadali tupě, že jenom běháte jak člověče nezlobce po mapě, ale zároveň vám dala dostatek herních možností, jak si vylepšovat postavy, jak brát vybavení, jak se vyzbrojovat, jak zkoušet kouzla, jak se léčit, získávat peníze a tohle sepětí příběhu a samotného herního mechanismu je velmi plynulé a velmi příjemné pro hráče, což na téhle z té hře hodotím opravdu velmi Pozitivně. Co je tady dále zajímavé a nové, je de facto balíček mítu. Vy jste si připravili balíček mítu, pak jste ho tahli a vždycky tam bylo něco napsáno, co se děje. Tady to řešíte pomocí tady těch žetonů mýtu, kdy vlastně vylovíte náhodně z krabice a něco se stane ve smyslu, přijdou do hry nové karty, nové žetony, nové nestvůry, ale už to neřešíte po příběhovém pozadí, protože to by ta hra pak byla šíleně dlouhá. No, a právě délka hry je jedna z věcí, která mi na téhle z té hře trošičku vadí. Ona je fakt dlouhá. Když se do toho zapojíte a budete fakt svižně se znalostí pravidel tu hru hrát a budete ji vyhrávat, ne že vás k Tulu smete během prvních 15 kol a pak už jste solidně v háji, tak. Tady hra je skutečně dlouhá. Máte tady spoustu karet na čtení, spoustu karet na splnění a skutečně ty dvě, dvě a půl hodinky jsou reálný čas, kdy tuhle tu hru hru budete hrát. Já se přiznám, že pro Emeritro Show záležitost, která má být přece jenom trošku svižnější, tak ta dynamika toho toho hraní je na začátku neskutečně skvělá, vrcholí někde v půlce za druhou třetinou a pak to trošku ochabne, kdy vy skutečně to budete muset chvilku uběhat, chvilku odházet a, nebo dočíst. A to už nemusí bavit každého. A de facto v momentě, kdy vám zvadne vaše společnost u stolu, tak ta hra ztrácí trošku na své kráse a na tom herním zážitku. Takže zrovna ausgerechne tam delší doba není právě to, co bych na téhle rozhodně oceňoval. Co mi na téhle z té hře skutečně trošku vadí víc, je to obrovské množství herního materiálu, který musíte do hry dostat a tu hru musíte připravit, že připravíte tenhle, že to nepřipravíte támhle ten balíček, připravíte vlastní anomálie, připravíte karty střetnutí, která každé dobrodružství má vlastní a pak je dosadíte tady do tohohle toho naprosto praktického stojánku. Příprava hry pravda je náročnější, ale když budete pečlivě dodržovat návod, tak budete akorát dávat kartu sem, kartu sem, kartu sem. Budete z toho trošku zahlcení, ale během hry to pak poměrně velmi hladce dokáže se dostat do takového rytmu, že táhnu kartu, přečtu, přidám žeton a v funguje mi to. Ale na druhou stranu v um, panství hrůzy druhá edice, která vyšla před dalším časem, představili aplikaci, která fungovala naprosto famózně a ten herní zážitek velmi zjednodušovala, kdy de facto jste nechávali elektroniku, aby za vás tahala ty karta a manažovala tu hru. A vy jste si de facto do té aplikace jenom zaznamenávali, co vy děláte, a ty kartičky se tahaly za vás což mě přijde jako takový krok zpátky, protože pokud to v panství hrůzy fungovalo a ten příběh dokázal být vyprávěn velmi sugestivně a ten hrní zážitek byl skvělý, proč do třetí edice Arkhamu taky nedali aplikaci? Protože polovina karet by tím odpadla, ve hra by se zrychlila a ten hrní zážitek by zůstal stejný. Což je taková moje soukromá výtka, když pan, v u panství hrůzy už když u jedné hry to fungovalo, proč by to nemohli udělat u další? Když porovnáme, a už to tady zaznělo, panství hrůzy a Argam Horror 3. edice, tak je zase ta hra o něco jiná. Když porovnáme Argam Horror 3. edice s třeba Eldridge Hororem, tak zase a opět ta hra se od svých kolegů liší. Eldritch Horror máte skutečně mapu, kde drandíte po celém světě, chodíte na expedice a de facto zase řešíte tu hru trochu jiným způsobem, než tady v téhle třetí edici Argham Hororu. A byť teda u toho Eldritche je naznačeno to sepětí s tím prastarým jeho vlastní karty událostí, jeho karty a mýtu. Je to tam, ale je to tam opět trošku jinak a trošku jiným způsobem zasazeno. Takže pokud budete mít ve své sbírce Arkham Horror 2, 3, Eldritch a Panství hrůzy, tak stále budete mít pět her, které budou od sebe odlišné. Byť to gro, ty obrázky, ilustrace, názvy budou stále stejné. Je to paradoxní, ale je to skutečně tak, že ten herní zážitek, o který nám tady jde především, bude u každé hry trošku jiný. Pokud bych každopádně mohl doporučit, tak když se budete rozhodovat dvojka, trojka Argham, rozhodně berte Argham třetí edici. Co se týče herních komponentů, délky hraní, náročnosti na pravidel, tak je to totéž. To znamená, nepolepšíte si, že by to bylo třeba jednodušší, nebo nepohoršíte si, že by to bylo větší, náročnější. Co se týče komponentů, jako množství pravidel, náročnost pravidel, přístupnost hry, tak je to stále stejné. Navíc je to kooperativní hra, takže de facto i úplného začátečníka dokážete do hry dostat velice snadno. Pro... Když to tedy schrnu, tak, Argam Horror třetí edice je hra, kterou byste si rozhodně měli minimálně zkusit, ne rovnou domů pořídit, protože a je krásné, jak se ta hra postupně vyvíjí a zatímco u té druhé edice to byla skutečně taková arkádová hra, kde byste běhali po mapě, hazeli kostkama a tak jako jo, tak, se mi tak jsem něco zabil, tak u téhle té třetí edice budete mít skutečně pocit, že bojujete proti tomu prastarému, že se vám pod rukama vyvíjí příběh, který vy odhalujete a kterého jste vy součástí, že bojujete s nestůrami, které skutečně mají větší váhu, než že je tam jenom tak jako smrdí a zavazí, ale skutečně, které vám tu hru aktivně ovlivňují, které vás buď pronásledují, nebo vyvolávají další nestvůry, nebo tu hru stěžují tím, že právě dostávají do hry tady ty žetony skáze. Takže vy je budete muset likvidovat a spolu dohromady to tvoří velmi funkční a velmi komplexní hru, kterou si užijete. Pravda, bude to další herní zážitek. Pravda, nemusí být tak napínavý a dramatický do plného konce, ale rozhodně je to zážitek hodný vyzkoušení a velmi dobrá desková hra, kterou byste měli zažít. Já vám děkuji za pozornost, mějte se hezky a zase někdy na viděnou.